Hezký večer, vítáme všechny, nejen hokejové fanoušky. Mezinárodní soutěž EBEL startuje do své nejdůležitější fáze, do vyřazovacích bojů. A v playoff nebude chybět ani český účastník. Pak Znojmo velice touží konečně protrhnout tu kletbu ve čtvrtfinále, kdy se nedokázali dostat dál. Zatím všechny čtyři ročníky v EBEL. Úvodním vazováním bylo utkání zahájeno. Se rád zaútočí, nedělám vůbec žádné problémy zakončit před bránou soupeře. Teď už ale na střídačce. Z levého kruhu pál David Bartoš, ale jen do boční konstrukce. Z toho Petr Kucher nahrával mezi kruhy a Patriku Novákovi. Oliver Maňan. Rána, proti které musel zasahovat Patrik Nechvátal. Ještě jedna rána od Modré, ale hodně nepřesná. A Petr Pucher sklouznul před svým brankářem. A teď z toho může těšit Dornbirn, od Modré vypálil Drew McKenzie. A navíc potyčka před Nechvátalovou bránou. V Dornbirnu je rozhodně pár hráčů, kteří se bitek vůbec nestraní. Té čáře vypálil Michael Caruso. Patrik Nechvátal. Měl těžkou pozici, několikrát musel zasahovat. Tak chvíli si nebyl úplně jistý, kde má kotouč. Ten skončil pod jeho výstrojí. Naštěstí pro všechny znojemské velice rychle našel Kyle Greentree. Ještě nebezpečně dorážel, spíš se tam vrhal po hlavě. Z druhé strany pál Jonathan Daverza. A Znojmo se teď může osamostatit. Jan Lattner. Jeho pokus, ale pouze do Floriana Ardyho. A na druhé straně zase Jamie Arneal. A zlomená hůl. Tady se můžeme ještě podívat na to, Jonathan Daverza propadnul na modré čáře. Z toho mohl profitovat Jan Lattner, která už předtím zahrozila Kyle Greentree. Kombinace před Patrikem Nechvátalem, ale přihrávka Chrise Dalvise nebyla tak úplně přesná. Ještě jedna rána a gól! Dornbirn jde do vedení zásluhou Kyla Greentyho, který v podstatě jednu sekundu před návratem Sidala a Bořuty stihl vstřelit a branku. Za stavu 4-3. A ještě jeden pokus a druhý gól Dornbirnu. Jamie Arneal se udržel v útočném pásmu a v podstatě z podobného místa, z jakého předtím pálil Kyle Greentree, tak teď Jamie Arneal také překonává Patrika Nechvátala. Nejlepší nahrávač Dornbirnu. Co mantinelu. No a tohle byla velice nepříjemná zadovka od Olivera Maňána, který se teď omlouvá Florianu Ardymu. A na golmana z francouzského Nantes. Dobrý pokus Čípa. A také z bezprostřední blízkosti se francouzský reprezentant nemýlil a je rozhodně velice důležitým stavebním kamenem. Horn přihrával přes celé kluziště. Horn pálí a dává gól! Znojmo snižuje na 1-2. Minutu a 44 sekund před koncem druhé třetiny. Konečně se ujala střela znojemských orlů v přesilovce. Snižuje stav Colton Yellowhorn. Starty přímo na mistrovství se to ještě nepočítal. Hosté v obrovské příležitosti, Justin Sylvester neuspěl proti Patriku Nechvátalovi z bezprostřední blízkosti. Pucher před sezónou vážil nějakých 105 kilo, musel schazovat do kondice. Ale sami vidíte, že i on se dá odstavit od kotouče. Vylepšuje si pozici, Pucher! V prostoru pravého kruhu ještě Tomas Doráška, je tam i Biro, který je teď na ledové ploše, ale kotouč
neprojel za brankovou čáru. Florian Ardi za pomoci svých spoluhráčů dokázali tuhle situaci ustát. Domácí fanoušci zjistili, že je čas na pořádný potlesk. Zblokovaná rána, Bartoš. Šedivý. Rána z otočky, Ardi nevěděl, kde má kotouč. Ale není to gol. Ani teď to není gol. Snad tam ještě zasáhl jeden z obránců. V souboji přišel kotouč. A tak může Don Byrne zahrozit a je tu třetí branka. Jamie Arneel využil chyby v rozehrávce v obraném pásmu z Neuma a zvyšuje na 3-1. Přišel opuk od modré Byro. Sražená střela, ta trefila Ardiho do plastrónu. Ten měl teď také trošku štěstí, ale byl v dobré pozici, tak aby dokázal všechno vyřešit. Rozhodčí se teď navíc ujišťoval, jestli je vše v pohodě, protože ten odražený kotouč nejspíše trefil do masky. 13 sekund do konce, rána od modré. Zblokovaná Chrisem Dalvisem. Ale buldoci jen vyhazují, nemíří přímo na odkrytou klec. Také nechtějí zbytečně riskovat a přijde kotouč. První čtvrtfinálové utkání končí. Lépe pro Dornbirn, který možná trochu překvapivě ukradl vítězství z Neumu. Rozhodně nechceme nic zakřiknout. Čtvrtfinále teprve začalo. Tentokrát ale znojemští nenašli svoji správnou pohodu, tak aby mohli Dornbirn překonat. Pleo TV Live Broadcasting.